Čaukem joukem na zaru lidi, vítám vás u betu FIFA 17 modu Cesta. Jmenuje jsme to s Alexem Hunterem a zároveň z Manchester City krásně nandali Borussia Dortmund německému týmu a teďko tady krásně máme na Sony Real Madrid. A jaká je samozřejmě největší za Real Madrid, teda aspoň v tom roce, samozřejmě Cristiano Ronaldo, i když ten už je ovšem dneska Juventusu Turin v italském klubu, takže prostě říkám už po druhý, není to zkrátka aktuální, to se stalo, Cristiano Ronaldo v Real Madrid dneska už nemá co dělat, takže jasně, není to aktuální. Já už jsem se řekl, že bude trénink normálně. A co je na tom dobrý, můžu natáčet krásně, krásnou hodinu, debata by to má půl hodina, protože za tu dobu by se stejně nic nestihlo. To bude drama, to bude drama, to bude zápas teda, sice jsme náhrnka, nejsme tam na celou dobu, ale podle mě tak jako tak, to bude celkem dost zajímavý zápas. Doufám, že jim to zase natřeme, že to zase vyhrajeme a že jim zase srazíme hřebín jako Němcům minule. Ty fuj, tady byl. Krásně to odkop, už tam málem dají gola, ale v cejku zatím. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet potom, až nás trenér pošle na hřiště. Snad dobře. No, už se to špatně vyvíjet začalo, poněvadž jsme byli teď zase faulovaní a tím pádem v tuto chvíli tam musí mé nakráčecké mít, prostě Alex Hunter ho musí vystřídat jednoduše. Takže jo, jaký pa máme úkoly? Já ty úkoly prostě vždycky nesnáším, tak co pa? 8-0, minimálně 10krát přihrát a vyhrát zápas. No tak teďko tam aspoň nemáme ten gól, což je jako ulehčující okolnost, že tam nemusíme se snažit pálit ty góly, ale jde o to 10krát přihrát, vyhrát zápas, to už podle mě máme jasný a dostaneme hodnocení 8-0. Aha, já už myslím, že výhru máme jasnou. No tak nemáme. To jenom tak vypadalo, ale gola jsme zatím nedali. Takže počkat, já bych si mal dát vlastně nějaká. Ebo ne, blbý, že teďko mají jako na potvoru podobný dres. Světle modrá a bílá, to je celkem jakože na tu dálku hodně podobný. Tak musím dávat bacha, abych přihrál správně, abych náhodou nepřihrál v mém někomu zrálu. Ne, radši ten míč never, říkám. Pak zase budu jaksi faulovat a špatně to dopadne potom. Nechci nic říkat, oni jsou celkem ty znaky toho klubu, jakožto, že nějak podobný. Aspoň teda na tu dálku podle mě. Je, aha. No hej, ty mizeru, ty jsi jenom to chtěl vznít. Ježiš. Jej, teď si to nějak... Tento, nemáš hej to esko, proč to esko mačkáš, takhle mi to zase ubývá. Já si dám špatný zákrok, já to si fakt nenechám líbit, nějaký špatný zákroky. Ty počkat, Real Madrid, přece má taky nějaký druhý dres, nemají přece jenom ty bílé, já teďko přemýšlím jaké, jestli by to náhodou s tou druhou barvou nebylo ještě horší. No, tady. Dělej, nech si to sebrat, tady, no kopněte mi to sem, tady, se slepí nebo co, no tady, no přihrajte mě, se úplně máklí nebo co jako, asi jo co, teď dělej, jo doprčit, hej ty mě budeš odstrkovat co, dejte mu žlutou kartu, jak to žádám 5-8, co si to zase dovolujou, debilný trenér, pitomej. Hojt, sakra, opět pozdě. No 5-7, no to teďko se teda fakt pro mě nevyvíjí moc dobře. A jestli to bude 0-0, no tak to fakt teda fakt nechci. Chytej! Ty fuj, tady byl. No tady, dobrý. To prostě mě to vždycky sebere, ono mi to nějak nejde kopat. A hele, bude mít žlutou kartu, že jo? Tak faloval mě nebo ne? No, a víme prdlec. Ty už ten se takhle, že mě
Snídají. Počkat, jaký mám číslo? No 21 to evidentně asi není. Jak jsem si myslela. Nemůžu už jít na to hostování, jako, já si myslím, že by mi to jakože celkem prospělo. A to zatím ještě ne, nebo možná já jako, nevím kolik je zápasů předtím než to. Než mě tam pošlo na to hostování. Na to jsem to jako čekal teda lepší zápas. Buď je to tak hrozně vyrovnaný, nebo jsou oba týmy tak hrozně blbí, že ani jeden neumí dát gola. Jo, Ronaldíče, no tak na něj, sežente se tam jako dravá zvěř, seberte mu to snad někdo, ne? Já to sebírat radši nebudu, přepak byste měli možná žlutou kartu. Bacha! Ha, těsně, mimo! Ne, on zařve prej Ronaldo, prdlajs! Ten tvůj oblíbený se trefil fakt mimo. Nebo to ten brankář vytol. Já si spíš myslím, že to vytrčil. Ježiši, to jsou ty trapné dresy s tím límečkem. No tak už vím, proč si to netrefil. To je přesně ten důvod, za to můžou ty vaše trapné dresy. A jedem. Dopředu, jedem. Ježišmarja, kde to? Kde je někdo ode mě? Co to bylo za kol? Co jsem to udělala? Máš to, jedej. Jedej, běž. Potřebuju roháč od nás. No tak, rohovej kop. No tak to nebyl rohovej kop, no nic. No, tak přihrál jsem aspoň 10krát, když už tak, no, evidentně ještě ne, jo, 5krát, tak aspoň, že 5krát. Hele, aspoň musíme dát jedno, když už nebudeme mít 8-0, ani když třeba nevyhrajeme zápas, tak říkám splnit aspoň jedno. Já vím, že kdybych dal gol, tak by mi to hodně pomohlo. Teď, kopej! Sakra, šába zablokovaná, jelej, kopej! Jo, dobrý. Proč to sakra dávají mě? Jo, teďko to nechci, aby mi to sem dávala jindy, jo, co? Tady, no. Jo. Jelej. Teď. No. Skoro dřeváku. Nevím, co jsem, to možná nebyl zase úplně tak nejlepší nápad. No sláva, vypadalo to, že ne, jak to tam tak skočilo, vypadalo to, že se to zase cvou před bránou, bylo to prostě úplně takový všelijaký, že nezdálo se to. A nakonec jo, vypadalo to, že už to ten brankář skoro zastavil, ale kde padepa proklouznul krásně a už to tam krásně bylo. Jen tak dál, ať je to hezky ještě 2-0. Jsi slyšet chválu, od Chámeze Rodrigueze. A já to řekl furt James, protože jsem nevěděl, že se to portugalsky čte jinak. Takže už máme výhru, teď ještě takových párkrát přihrát. A budeme mít aspoň dvě, říkám. Buď tři, nebo dvě, když už nedám všechny tři. Ale jedno to už, to by bylo fakt jako hrozně málo. Ježiši Maria, pozice, ať nemám ještě míň než celých 5. Co to bylo, sakra, už to vypadalo. Aha, ono to šlo vlastně krapet mimo. Ty těsně, už to skoro mohlo být, už jsem to tam viděla. Ono nic, no. No to je dobrý.
Horší by bylo, kdyby to bylo v obráceně a já bych to netrefil a mohla jsem teďko vyrovnat. To by bylo blbý, kdybych promarnil šanci a ono to bylo v obráceně místo 1-0, tak 0-1, já bych zrovna teďko mohla vyrovnat. Teď takhle by to bylo blbý, ale když vedeme my a nedala jsem to, tak to zase není takový důvod se z toho nějak extra zbláznit. Říkám, v tom hostování to bude nejhorší se z toho nějak dostat. Já to musela normálně dělat furt dokola od začátku to hrát do toho hostování, aby se mi to jednou konečně povedlo, protože já byla totálně levá všechno na Dčko za Fko a já už na to fakt kašlela. No, no. Gól! Ne, offside, tak jo! Teď jsem to tam dala offside zrovna, no to není možný zase, fakt. No, a to za to nemůže ten blbý, že to komu mě, to já jsem neměla mávat. No jo, ale taky zase za to mohl on, že přece, když viděl, že mám z offsideu, tak mi to přece neměl taky blbec přihrávat, tak za to můžu udělat, ale zároveň technicky taky on. Říkám, když snad viděl, že mám v offsideu, tak mi to přece blbec nebude přihrávat, ne? To bude asi nějaký podfukář, co je ten podvodník, co je na jejich straně, aby to pro nás dopadlo špatně. No, syně. Máš smůlu, to se ti nepovede nám to překazit. Stejně vedeme a nevím, jestli za 5 minut něco si vedete. No, nechci nic říkat, ale 5 minut je celkem dost. Hej ty, mizero, dobrý, dobrý, dobrý. Takže kam to leď? Dobrý, zachytil se to dobře. Takže jo, nemávat offside. Pokusím se. Já počkat, nevím, kde je offside. Jo, počkat, už vím, kde je offside. I když já ho teď nemůžu ukázat, kde je offside, protože on může běhat to na tom místě, kde je míč, kde nemůže běhat bůh jako tam. Vidíte, to běží, ona obrazovka se nepošupá, takže to mentálně ukázat nemůžu. A vlastně je to ten čtverec před bránou, takže aby bylo jasný prostě. Tak tam to nesmím kopat v tom místě. Teda já kopat můžu, ale nesmím mi tam někdo přihrát, musím tam vběhnout sama. No, to jsi jako myslel, že to tam takhle trefí, že jsi těžko. A počkat, to byl náš, co to kopnul tomu brankáři, aby se to mohl nějak odkopnout. Cože, oni nastavili 5 minut. Dej to pryč. Ne, chytej. To byl těsně. Fuj, fuj, Texl. Fuj. Ježiši, červená šivka, dělej, běž. Ježišmarja, já mám míč a já ho nechci. Ježišmarja, to jsem udělal blbě. Já na tě nevidím prostě. Bílá světla modrá, to je fakt na dálku úplně. To je to úplně takový hrozný, taková směs, takový podobný barvy. Že kdyby normálně člověk vzal smetanu, a zamíchal do toho nějakou světlou, asi borůvky, ne, takovou světlou modrou smetanu. Tak by to normálně z toho bílá byla furt v podstatě. Třeba tenhle se, ne, vůbec nevím, jestli je od nás nebo bílej. Protože ono jde o to, do jakého běhnou světla. Sice to vypadá, že je tam všude stejné světlo, ale když běhne do nějakého jiného světla, tak ten dres taky podle toho vypadá jinak. Ježimare, kdo to zase vběhnul do toho offsideu, snad jsem to zase nebyla já. No ne, teď já jsem tady Lens a to byl ten Lens ten. A žádný nastavování už. Já vždycky ve fotbale nesnáším to nastavování, protože mě už to pak po nějakém druhém nastavování začne fakt hrozně nudit. Tak jo, vyhráli jsme, hlavně o to nemušlo. A přidal jsem 10x aspoň. A jo, sice jsem nespomněl všechny 3 úkoly, ale říkám, když je nespomněl všechny, tak aspoň 2. Minimálně 2, maximálně 3. Když už jenom jedno, tak je to fakt hodně blbý. A stejně, když 6-8, to zase není tak špatný přece, ne? No, zase jsem musel dohrávat do toho místa, protože víte, že předtím 0-5 to takhle drsně nebylo. A tady to bylo 2-1, že oni ještě dali
Borussia Dortmund ještě jeden gól, protože prostě neuložil se to nějak, nebo jsem to bohužel vyplá, zapomněla jsem to uložit, nebo něco takhle. A musela jsem to opět dohrávat do toho místa, což mi teda zase plně štvalo, ale to je jedno. Teď už hlavně to uložit, protože jako říkám, to dohrávání a čím dál tím horší a pak už to místo předtím začne být ohraný. Ha! Ha, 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 nevyhráli. No, skvělej tým, no tak dneska se to teda pak nevidělo, ten váš vůbec Ronaldoček to padl úplně blbě. Do you think the injury had a big impact on the game? Sí, tuvo mucho, pero Alexander. Jo, Alexander chytil svou šanci, zapače se odehrál dobrý zápas. Jo, já tě taky možná vytáhnu zapače si. Ha, což znamená, že jako vás porazíme zase takhle. Abyste pochopili takzvaná moje vymyšlená metafora, co mě jen tak napadla, když řekl, že prostě jsme chytili šanci zapače si a že jsme odehráli dobré zápasy, mě to jen tak napadlo. Příznivci přibývají krásně. Vlastnosti jak bys smet. Kolo vlastnosti taky krásně. A ještě celkem velký kus za to. Jo. A jeden získaný dovednostní bond. No tak to snad lípší ani nemohlo mít. No mohla jsem to mít 8 cihnů, tak co bys tady hodil? Určitě dribbling. Tak co pas se bude dít dál? Tak jo, prostě se vracíme zpátky zase. Jasně, nemůžu tomu prostě uvěřit, že prostě porazil Real Madrid. Prostě si to tam nakráčil, jako by něco porazil Real Madrid. No prostě to prostě není možné. Vědí, kdo jsme. Jako víš, že nejsme žádný panevky, že jsme, a že jsme lepší než oni, asi tak s tím bohničkem se to dá říct. Cože, jaký do počtu? To ty bys si byl do počtu. A mě zase hlava nebude, víš co, Alexi, že je tam pořád ten blbec Jared Walker, já bych ho normálně vykopla. Co se k tomu není pan důvod, a je to proto, že vím, co bude potom a začínám ho už nesnášet, začínám pít krev teda. Zatím ještě ne, ale pak mi pít krev začne úplně, že bych normálně, že bych to méně asi vlítla. Cože? Ty začneš, já je dorazím. Ne, já je dorazím. Jo, já zase jenom já všechno. Ty jo, tak já dorazím, já to vyvarím. Your confidence is admirable. Pošli už vám to jak nejdou. Not quite so much. Ha. To nechápe, jak se. By my calculations, only one of our first choice of strikers is currently injured. And two. Jo, vy jste jak si dva, takže zranění jiný, takže potřebuje jenom jedno, a ne dva. To by museli být zranění dva útočníci, aby tam mohli oba. A je volně zranění jenom jeden z těch hlavních útočníků, takže je tady jeden navíc. Když budeme chtít prohrát. Teď už to vypadá, že Alexovi dochází, že Jared Walker jaksi krape to, že mu to jaksi zase až tolik nejde. Že ho tam nasadí jako prostě, když budou chtít prohrát do základní sese. Asi nejspíš, jak jsem to tak pochopila. Takže už začíná to krapet vřít, jestli jste si všimli. A já říkám krapet, že to je tak, že to ani není skoro poznat. Já střelba. Tak to máme v malíku. To je úplně skvělý. No, a teďko už musíme na to makat. Předtím to bylo jedno, protože jsme tam ještě nebyli přijetí, ale teďko už musíme zamakat, aby... Hello, gentlemen. Jsme prostě udělali dobrý dojem, okay, aby to bylo čím dál tím lepší. Jo, dloubačky, ty jsou dobrý. Ale o tom až později, když zakončování zblízka. No tak, pořádně. Co se to se mnou děje? Nějak nám to jak se jde. To se mi fakt nelíbí, proč je to furt na Dčku? No.
Sakra, proč je to tak těžké? No tak to budu mít na C-čku, pře. Já nevím prostě, jak to mám dát takhle, abych to tam nějak pořádně to... Já to furt kopu nízko, já nevím, kam to mám... No a jo, jasně, musím zaměřit. Moc vysoko, já budu dávat moc nízko nebo moc vysoko. To můžu dělat furt, to prostě je nejhorší, tuto na tom nesnažím nic dělat. Mně se prostě nikdy nepovede, aby to skočilo sem a takhle pizzo tam huplo. A samozřejmě nesmím přeběhnout to vyznačené pole. A aspoň na C-čku, říkám, ten styl nikdy navíc nedám. A mohlo by to být lepší, já to pak zkusím schválně ještě jednou. Říkám, hoďka času dost, tak jo, zkusím to. Ale aby to nebylo nakonec horší. Sakra! Nepomoc, teď je to ještě horší, jak jo. Tak to radši udělám opakovat, ty já nechci mít děčko, fakt ne jako. Pořádně. Pořádně to tam vpadlo, ne, já budu mít děčko, jo, protože jsem to já husa opakovala. To fakt nebylo dobrý nápad to opakovat. Měl jsem to nechat bejt. No ale to jsem zase mohl šuchat. Ne, pořádně. No tak to budu mít čtyřku, no to je fakt hezké. Já nevím jak. Počkej. Dloubáček, já naštěstí vím jak se dělá dloubáček hezkem. Jo, ono to ale jde za to místo do toho. Ah, jo. Naň. To je zase naň. To je jako naň. Teď to musí být. A zase až moc. Naň. Zase to nejde. Puh. Pic, jenom takhle málo, že ani? A teď já to mačkám co nejméně můžu. Břevno. A je. To hodně dopadne. To hodně sklouzne dolů. Sakra fix. Tak aspoň ty loubáčky. Musím dát Ačko nebo dvojku, aby se to vyrovnalo. Ale podle mě by bylo ještě lepší Ačko než Bčko. Klid. To zvládnem. Nenesli. Mizero. Jak to, že mě to nechá do toho? Teď by to tam krásně kolik hrát, by to tam šlo, ale proč mě to zastavuje? Počkej, takže to mám vlastně vytvořit, já nevím pořádně jak. Překonejte brankáře s dloubáčkem. To je mi jasný. No. Já zkouším mačkat i myš, ale že mi to bůh jak pomáhalo, tu zase ne. Jaj, to je F-ko a D-čko. No tak to bude fakt mizérie. To bude blbý. Nemůžu mít nekonečno pokusů? No nemůžu. No tak, proč je vždycky ten mizerak chytný? No, ty to bylo jasné, že to chytí. No, Dčko, to není zrovna bohu jak uklidňující. Protože kdyby měla dvě čtyřky,
Takže 4 plus 4 8, děleno dvěma, což je jasná 4, takže to jasně půjde dolů. A kdyby jsme měli 4 plus 3, to by vyšlo 3,5 tím pádem. A to by šlo zase už potom sice dolů, ale ne zase o takový znatelný kus. Hele, aspoň trojku, říkám, snaž se, co to dá. Já se snažím, co to dá, ale prostě mi to vůbec nejde. Hele, nikdo není dokonalý, prostě. No! Mně to prostě zrovna moc nejde. A teď mi to začalo náhodou krapit. Já potřebuju trojku. Sakra, poslední pokus. Prosím. Jo, aspoň Cčko. Takže tím pádem máme 4 plus 3, což je 7, jenom dvěma. Co máme 3,5? Takže to nebude tak znatelná hru zasnat. A to nebude tak hrozný. Trenér, přimluv se za nás. Teda za mě vlastně, teda jak to říct, no. Jestli to beru za mě a zároveň za Alexandra, nebo jenom za Alexandra. No tak potěš už. Říkal jsem, když to bude to druhý za C, tak to nebude tak hrozný. Ještě, že jsem neměl obě Dčka, to by bylo úplně, to byla hrůza. Nějaký podezřelý ticho. Něco chybí. Někdo nám čmajzl náš talisman. Náš starý míč. Hele, Toro. Teda je to vůbec Toro? Ne, je to nějaký lidi tam ten. A jo, už jsme v týmu, no tak dobrý. Tak jsem to nepodělal zase. Congratulations. You deserve it. Cheers. Gracias. Jo, a tak si to možná zasloužil, když to tenhle ten blbec ne. Come on, boy. Nevím, co mám dělat, asi se rozkočím z toho. Ne, prostě nevím, co mám dělat, nevím, co mám dělat, já se celou zblázním prostě. Vlastně nějak takové, co? A je, Liverpool. Náš oblíbený klub, a teďko nehráme za ně, teďko hráme proti. No, tak to bude taky zajímavý. No, my jsme vlastně teďko v Premier League, takže tam hrajou jenom anglický kluby. No, jak jsem to říkal, Premier League. To přece musí být každý, kdo aspoň nějak tak logicky prostě s tím fotbalem, že když jsou to dva anglický kluby, tak já jsem, že je to Premier League, ta anglická liga přece. Ne, taky, logicky. Fakt se tím sama sobě, že nejsem s tím fotbalem tak dutá, že prostě nějak tak vím, o co jde. Jo, Premier League, to bude španělská liga. Kde pá španělská liga, La Liga, tuto anglická, kdy to přece vím, ne? Jo, 29. Řekl jsem 21 nebo 29 teďko, já nevím jako. No to je jedno, jestli 29 nebo 21. No to není jedno, to je rozdíl. Jo, 29, já jsem si spadla, že Volker má 31, jak si o 10 mín, tak jsem to nějak pomotal, ale to je jedno, Alexander má 29 a Jared Volker, ten mizera, má 31, prý ten mizera. No zatím ještě ne, ale pak se to projeví, to pak uvidíte sami. No to mi nám nemusí říkat, jak důležité je začít výhru. Jo, pomoci jeden druhému, přidávejte Alexi, Alexovi, Jantrovi. Ten to tam může vpálit. I když, hlavně mi to nepředávejte do offside jako předtím. No, tak když už tak hlavně nemávat, aby tam zase nebyl někdo náhodou byl. No a teďko tu těch chvíli bude začne být divné. Prežandla, kámo, prostě pohodeme na to. A teď to začne. Je na čase, abych si ukázal. Ale co jako má být? Co to má být? Jako co je? To je přesně ten vírus, jako. No a teď v tuto chvíli už to začalo. Teď už jste to sami viděli. Sami jste to slyšeli. Že to už teďko začíná vřnit. Myslím, že to vře jako tím, že se blíží bouřka. Sice jsem náhradník, ale to neznamená, že nemůžu snad překvapit, nebo pomoct týmu, nebo
že to díky mi nemůžou vyhrát. To nic neznamená. To nic neznamená. Tak si ten Frejdek, který je v základu, nemyslí bůh ví, jaký není machr. Jako fakt moc nemachruj. Pak by se ti to mohl dovinst. Já vím, že to že říkám, jako, že jsem nejlepší a že je nejlepší Alexander. To já neříkám. Já vím, že to tak může znít, ale neříkám to. Já říkám to jenom proto, abych to takzvaně Jaredovi vrátila nějak tak. I když on mě bohužel neslyší. A jak kdyby, tak bych to musel říct anglicky. A ten má ho to vrtá hlavou, přemýšlí, co to mělo sakra být. A přijde mu, jak se dělí, proč není v základu on. To vypadá na nějaký úplatek. On Jared určitě tady nejda platil, aby ho tam pocel. On ve skutečnosti tak dobrý, že tomu vůbec není. Já vím, sadzil si tam dva góly. A je to jenom kvůli tomu. No, tak teď už pátý. Fakt skvělý. Protože jsem to musela dohrávat do toho místa, jinak by si to tam nedal. Co se sněš, budete rivalové. Teda soupeři budete. Tak se moc neraduj. No, on to ale se ještě neví, ale pak bude vědět. Takže je to vyrovnání teďko. To doženeme. Stačí, když nám pustí tebe a doženeme to. No bože, na mě nezačnou lidi bůčet, co jsem začal. Jako. Asi v tuto místě to je. Ale oni na nás bučí. No. Jo, a co jste zač vy? Jako ty fanoušci od Slávie, co tam běhli? Přes se mohli zbláznit, že prohráli. Hned bych je hnal, fakt jako. Zmlkněte. Jaký co chceš zač? Tady je někdo, aby je mě rasista. Je to Černoch, tak jako. Tak ho asi vypůjčíme, protože je to prostě Černoch. No oni jsou to rasisti prostě normálně. A já ne, protože jinak bych to asi nehnal, ne? Prostě mě tam pošlete. Je nezapomeň, co jsme říkali, to je, že to je disciplina, jsem možná mi jasný. A teď je čas tím mizerům ukázat, co černoši dovedou. Jako, aby přesně byl trzecí, jo. Pak mě začnu ještě vyhazovat do vzduchu pomálu. Jo, a to se nám nejdřív byl špatný, jako. To jste mě nejdřív nechtěli ani vidět, ale najednou, když vstřelím góla, tak se ze mě můžete všemu podělat najednou. Ale toto góla budu muset vstřelit. A teď už nemusíme mít takový vysoký hodnosti, nestačí 7,0, což je taky dobrý, ulehčující v okolnost další. We're watching a very evenly contested game here. Neither side being able to dominate the ball. Tak já už jsem tady. Ježišmarja, ty ne, co se to děje? Co se stalo, on to nějaký blbec vylavičkoval. Sorry, za to můžou ty fanouši, co mě tak vynervovali. Takže jo, schválně nebudu držet pozici, abych jim to ještě dokázal. A hele, skvělý zachycení, no tak dobrý, 6-0, mě to ani skvělý zase tak nepřišlo. Ty, když mám ale málo času na něco dokazovat. My máme jenom pitomejch 14 minut, ani ne, za chvíli to bude 13, 5, 8, chichovej, co se to se jednou děje? Teď, co kecáš? No to si teda fakt jako, ještě prosím, ať je to, dobrý, žlutá. Sice to taky není žádná sláva, je furt lepší než červená, to by nás vyloučili úplně. Hele, ty chytráku, neříkej, že jsi nikdy nefauloval. Mám takovou teorii. Každý fotbalista přece někdy jednou musel faulovat. Jednou v životě to být muselo za tu dobu, co hraje, přece ne. To přece jinak není možný.
zápolu ryb přece musí falovat jeden největší poctivec. Proto by jinak prostě nebylo možné. Ajajaj, žlutá karta. A zrovna Hunter, no teď po mně budou bučet ještě víc. No tak pardon, že jsem říkal, že dám gol. Vy mě se ukázalo, že ne? A to ještě jako, blbec, nemám moc času. Tyjo, jen tak tak. Hele, on byl ve offsideu. Hard. To není hard, jako přestože se píše hard a ne hard. A nebo se to tak může psát jinak. Pře Kane se, jako Harry Kane se nepíše sané, ale skane jako sklep, přitom je to stejně hulka, takže by to mohl být podobný případ, že si zase to píše jinak, ale furt je to srdce stejně bez se. Stejně dobře, že to ta Slavia projela. Za první tam byly Češi jenom dva a za druhý, no teda copa o to, že tam byly Češi jenom dva, o to spíš nejde, teda spíš o to, že jsou to hrozný machýrci a myslí si buví, jaký nejsou nejlepší a už říkají dopředu, že budou hrát s tamtím, jsou teda nevím s kým, protože český fotbal mě nezajímá, tak ani nevím s kým mějí hrát. A už se jako chvásli, že to prostě vyhrou, že je to prostě úplně jasné, ale prdlej z ocet. Zase mi to nepomíná, jak změnit pozici. A co se do těch dele, to už nemá cenu komentovat prostě. Ani to radši nebudu říkat, kolik mám. Pět se jich nula, to už je zase nepřím. A tím pádem já to nedám, já nebudu mít ani 7, ani 6 a celý to takhle skončí blbě, ani to nevyhrajeme, protože to bude vyrovnaný. Já tady začínám normálně z toho zase opět skoro brčet, co? Aspoň, že teďko je dobrý, že nemůžeme přihrát Volkrovi, protože ten tam naštěstí není. Jeď! Jedu! Ne! Ty debil, co to takhle? Debil je přihráváš, no. On je sem barvo slepej. My jsme modrý, ne červen. Ty, on asi neví normálně, s kým hraje. Spíš v obráceně, my bysme možná v omlém měli přihrát Liverpoolu. Protože je to náš oblíbený klub, ale ne teď. To oni mi fakt zajímají pozici, protože když jsem tady byla předtím na toto místě, jak teďka ukazuju šipkou, tak to normálně šlo předtím. Je! Yeah! Co to bylo? Co to bylo? No mi neřekejte, že jsem dal vlastně nějaká. No hnedle, hnedle, jen tak tak, ještě že to zadržel. To mě by zajímalo, jak vypadají ty druhé dresy, furt máme jenom ty pitomí sedle modré a už mi ta barba barva. Začíná teda připadat celkem dost ohraná a chtěl by to konečně nějakou změnu. A zase si to necháváte sebrat. No tady, nabíhnout. No už jsme to mohli mít, jsme to zase mohl přežát měnat, to má zase tenhle ten blbec. No to je fakt hezký. Čím dál tím horší. Oni mi fakt měli zarvázený tu pozici. Protože jinak bych to takhle blbý neměl. Ty pitomí. Já už jsem chtěla říct Němci, a pak mi došlo, že to Němci vlastně nejsou. Což je teda jasný. Co by dělali Němci v Premier League? Jo, 5-4. Co zás? No neříkejte mi, než mi tam napíšete dobře, teď jako pak, že snad, neříkejte mi, že mi snad dáte červenou kartu. To snad ne přece, to je zase úplně ty fanoušci, co mě chtějí vybučet, ale takže mě sice vybučeli, ale vybučení by znamenalo, že bychom prostě usoupili ze hřiště, takže nás nevybučeli, ale chtějí nás vybučet.
To fakt nechápu, on mi tam nejdřív napíše dobrý zákrok a pak opatrně a ještě mi strhne dva body, no tak to si fakt dělá srandu. Jako on fakt neví, co chce, buď jedno nebo druhý. A to za to nemohl trenér, to za to mohl rozhodčí. No to je úplně jedno, tak proč to mění bez tak? To je jedno, kdo za to může asi trenér nebo rozhodčí. Já jsem, že trenér, protože zase měli takové svoje rozhodnutí. Asi úplně závěr to byl, on si řekl, to byl vlastně fakt jaký dobrý zákrok. Ty proč má takový blbý postavení, kdo mě ho změní? Kam až musím běžet, aby to byl dobrý postavení? Až tady? I tady jinak nemám co dělat bez tak. Předtím jsem tady vůbec neměl co dělat. Tyjo, jak to, že nemám být tady? Jsem tady předtím měl úplně normálně v pohodě být? Skončete to! Skončete to! A žádný pitomý nastavování, buďte u té lásky. My si to aspoň nenecháme vzít jako ty ostatní blbcí. Jedem, že jo, jo, tady, jo, jo, že jsem to nedal, ale aspoň, že tak, aspoň, že tak. Furt je lepší, když to nedáme my a dá to někdo jiný, než kdybychom to nedali my a dal to ten blbec Volker. Furt je to lepší takhle. It is a great time to score because time is their friend now. They are in front with just a few moments remaining. Well, they'll fancy they can see these through now. Certainly the manager on the touchline is just urging his players to stay switched on. Well, a very exciting climax to an exciting game. This could be the decision. Já už jsem se řekl, že to v obráci. Teď přece vedeme 1-2. A ne 2-1, prohráváme. Teď by mě ještě nešlo, kdyby nastavoval. Já vám kašlu na nějaký postel, když mi to měníte schválně, úplně z ničeho nic. Aha. No tak, už jenom 30 podělaných sekund. No, než jsem to dořekla, tak už samozřejmě míň. A navíc, jak už jsem jenom říkala, tady ty sekundy a minuty běhají daleko rychleji než v reálu. Nastavujou! Hej ty! Jaký přihraj míč a komu, když přede mnou nikdo není? Hele, no oni mě normálně tady zmrzačili. Normálně. Vyžaduj si přímej kop. Nebo něco prostě. Jo, a přímej kop, jak jsem říkala. Prej, vyžaduj si přímej kop, úplně takhle. A ty to tam přímo, krásně rovně, přímým kopem pošli. Ať je to hezky. 1-3. Nebo 3-1. Já teďko nevím, na jaké jsme straně. No tak dělej! Dělej! Já to nemůžu vědět prostě. Dělej! No dělej, na co čekáš? What are you waiting? Jo, pak to bude 1-3. Moc vysoko, ty demen! Ty demen! No a ty to kvůli to by mám pět sekund jet. No a dejte mu červenou kartu! No a nedají zase blbcínky, no. No co, aspoň je ten zbytek zápasu něčem zajímavý. Protože doteď to bylo jako celkem dost nudný a myslel jsem, že se z toho zblázním. To mi nastavují znova. Proč nastavujete? Proč tak dlouho? Co to bylo? My si nějak zapletli nohy, nebo co? No ne, on to odkop. Aha. No tak, aby se taky tak neradoval. Já vždycky děčím dopředu a ono nic. Roháč! Anglie to tam pustila celkem dobře takhle.
Prosím. Prosím. No co, se to šlo mimo, ale... Ježiš. Jak dlouho ještě. Počkej, počkej, já se zkusím nějak líp postavit. Tady? No ano, ano. Přesně. Ne, já to zase nechytla. No mě to sem někdo dejte. Zase si to nechal vzít, ty blbou, ne. No já se z nich snad zvencnu. Fakt normálně, že si asi z toho vyřvu hlasivky za chvíli. Good defending. Gundogan. No jak mám taky udržet pozici, když jste mi ji změnili? Tady jsem předtím měl co dělat a podle nich tady jako teďko zase nemám co dělat. Už jsem to říkal nejméně třikrát, že oni tady debilové změnili pozici. Jak pojď vám udržet, když mi nečekaně změníte a nějak si takhle úplně se mnou hrajete a blbnete. Že to můžou ty pitomí fanoušci, co mě vypískávají jabuční. Teď! Oni mě zastavili, pitomci. Proč se mi tam tak motáte? To by mě to vážně nastavilo reálných 5 minut. No jsem vlastně to dořekla. Jestli jsme vyhráli, tak o co pak zase opět jde? A jde o to, že nám ubyde Laina. O to jde. S jakým kamarádem? To už za chvíli náš kamarád nebude, protože s kamarádem, že jo, tím Jaredem Walkerem, ha. Tak já ti něco povím, ženská láska, já ti něco povím. Ale co? Jasně, moc jsem. On zvláštní okamžik. On zvláštní bude, až ho vykopnou. No já bych řekla, že já to celý podnož, že to žádný fol nebyl. Já nevím, jako mě se zda všechno blbí. Já bych ze mě nešel. Well, I don't think I would have gone down if it were reversed. Some players go down easier than others, we all know that. But I guess that's just how some blokes play. Takže to byl můj styl, takže se není v té vůbec. Jo, jakýkoliv tým může porazit jakýkoliv soupeře. No jasně, taky si myslím. To je zase trenér. Předtím příznivci šli nahoru trenérů, teď aspoň trenér nahoru, tak jsme si to aspoň u něj vylepšili reputaci takzvaně. Gaffer's got the tactics and the side spot on and we've come away with a win that I think we can be very happy with. Thank you, Alex. Thank you. A teď bude další skandování, další protest. Chceme nový dresy, tak mi jestli sem nějaký dejte. To já spíš nám, já nepotřebuju nějakých 200 dresů nebo kolik jich tam je v týmu. Ale aspoň to přibylo. No není to zase tak mizerný. No hele, zase to celkem popilo, nebylo to tak hrozný, jak to se tak tvářilo celou dobu. Přehrávky a bude bugo, malý bugo. Kdybyste nevěděli, co to je, tak to je prostě přehrávání v trojuhelníku. A soupeř vám to prostě nesmí se brát. Tak bugo nebude zatím, ale to je jedno. Přehrávky na gole. Žmar, já se bojím, že to zase podělám. Nejradši bych ten trénink simuloval, ale za prvý už je pozdělat, za druhý by to mohla dopadnout ještě hůř, než by to dopadlo, když bych se snažila.
nám jde spíš o tu přidavku, než o to, jestli se trefíme. Teda aspoň si to myslím. Sakra, moc daleko. Počkat, jak jsem to přehrávala. Já to přehrávala Eskem, můžete mi říct vůbec, proč jsem to Esko držela. Ježiš. No dobrý, dobo. To byla přímo ukázková akce. Ještě jednou to zkusíme nějak. Mimo. A radši to tak nechám. Já vím, že měl bych se spokovat s trojkou, ale teď mi to bude podle mě tak stačit. Aby to popojelo. Já jsem moc pomalá. Jo, ještě trefit by se to chtělo. Toto není teda, abych pravdu řekla, zrovna dvakrát lehký. Ještě můžu? No možná bych to možná ještě dala na Bčku, říkám, není to zase tak vyloučený. No teď už se mi to začíná být připadat vyloučený, čím dál tím víc. Takže jo, 3+2. Jo, 3+2 je 5, děleno dvěma, takže to máme 25. No tak to bude určitě nahoru celkem dost jakože. Říkám, je dobrý si to takhle vydělat a teoreticky přemýšlet, co by bylo dobrý dát tomu prvnímu, aby to se nějak dobře vybrvilo. Já bych najem řekla, vybře dobrvilo. Není to něco špatně. Ne, to je dobrý. To je jenom s nějakým jiným písmem by to bylo dobrý. To velmi jasný, jak to myslím. No nic, sopa slovo. Slovo bylo to v pořádku, tak... Dobrvilo to jako něco s nějakou vrbou. Nebo brva. Počkat, brva. To je asi brada. Tak dobradilo, třeba takhle. Nebo dobradlovalo. Tak kam se ještě dostaneme k jakým podobným slovu? Stoke City, ježiš, to ani neznám. Ježišmarja, my máme jenom 6 minut a nedá se to v tuto misi ukládat. Teda jakých 6? 8? A to stejně furt není lepší. Hele, už máme jiný dresy, černo, konečně taky. To trvalo zase. No, jsou zase takový černý, když mají fialový rukávy. Jo, tmavě modrá s fialovou tmavě. Takže jo, znamená nerozhodný sám, vytvořit alespoň dvě šance a zapůsobit prostě na trenář, nehrá s hodnocením 7-0. Co to? Tady to má nějaký zvláštní kosoč v ruce. Že by jako ze semíků, no jasně, když je to v obojí od studia EA Electronic Arts, tak je jasný, že jsem tam bude něco podobného. No to zase, tak ne, to mě tak napadlo. Sakra, oni mě sledujou. Nedělej to, než už se ničeho nedotýkej, prosím tebe. A jo, tak doprava to musím pálit. No, opatrně. Jo, dobrý, si se to odskočilo, tak krapet nejistě, ale nakonec jo. Je, yeah! To bylo sakra. A zase na druhou stranu nehrajeme celý zápas, tak možná by se to
Nelstinu. A když tak to dohrou mezi tím, to zase tak budu se snažit, aby se nějak tak vonice nepřišli. Abych nedal náhodou mezi tím nějak gól. Zatím je to jakože takový suchý, jenom takový přihrávky a v klídku. Že je to lepší takhle tu hodinu než tu půl hodinu, za to se totálně nic nestihlo. On mě zastavil, on mě to zbrzdil. Jaká mizerná sráha, za to mohl ten blbec. Vraťte to, dejte tam replay, jak to hezky vidíme. No jasně, on mi to zastavil. Teda vlastně zpomalil, ne jako úplně zpomalil. To už stačilo k tomu, aby jsme to prostě nedali. Tady. Možná to nebyl zase až tak dobrý nápad. Co se stalo? Výkop nahoru? Asi jo. Běžím. Ježišmarja, co jsem zase udělala? Já jsem to chtěla už spálit rovnou do brány, co? Co? Já jsem to nechytla. To fakt nechápu. Ježišmarja, to už je dneska po druhý. Chci něco říct, ale pak si říkám, že to vlastně radši ani neřeknu, abych náhodou něco neto neříkala dopředu a pak by k tomu nakonec nedošlo. Abych jakože něco zase opět neslibovala a ono to zase nevyšlo, aby to prostě nebylo zase tak, abych prostě neříkala něco dopředu, že něco bude a přitom to vlastně nebylo. Co se stalo? Já jsem měla mít, že nevěděla jsem o tom asi, jo. Tak vystačí mi 3 minuty na to, abych ten zápas dokončila. No, buďme realistí, určitě ne. Já nemám už 5,4, mám 5,5 na 6. Mojt. No, hej. Ty šmejde mi ze mě. Ajajaj, já myslím, že jsem ho nesfoulovala. To je vždycky takový údiv. No, tady mi rovnou napálí červenou. Zase žlutá karta, další zápas, další žlutá karta. To už snad. Teď jsem ani jedok. Toupat sám, jak jsem připlet ty nohy. No. I když nejsem si jistá, jestli to tak vážně bylo, jestli si to jenom tak nepřikrášluju ku svýmu prospěchu, náhodou. Jo, ty by bylo hezký trefit toho zmetka Jareda do hlavy. To by bylo fakt hezký, fakt jako. Já si říkám, že kdybych měla míč, tak bych se tam klidně trefila. Tak krásně výkopa bylo by. No, ale neběhat, já ten míč bohužel nemám. A co čekáte zase? Aha. No, kde jste tak dohovat se tam ubránil a tady to všechno je zase na mě. Nevážím, bych radši nebránil, protože pak to zase dopadne tak blbě, že to bude faul. Je. Chytej! Hoj! Šlo to nad. No tak ne, já to šikmo. Asi jsme to odpinkli. Teda vytrčeli prostě. Je, kde je tady kdo?
No ale, faulovat se ti zachtělo, ale bohužel se ti to nepovedlo. Cože, to bylo zase Walker, ale já němu předávat nechci. Byl jedinej na blízku, takže co jste měla dělat? Sám tam jako blbec a nechat si ten míč vzít a pak by zase... bylo přihraj soupeři dřív nebo takhle něco. Je, to jsem to podělal. A já už mám moc času, takže zdrudíme se zase příště.